do nového videa. Tady to video bude o nějakém poháru. Tak, tady vidíte, tady tohle budeme používat na to. To bude to a takovýhle pohárek. Tak vypadá. Tak, nejprve si vezmeme tmavě fialovou. Play-Doh, ale v takovém velkém kelímku. Tak. Co to máš s hlasem? Je tak hluboký. Tak počkej, není to zase ten Magor? Říkal jsem, že jestli nenecháš práce destroydu a navždy neodejdeš, něco strašného. Nějakou tak, máme nějakou takovou šiškatou. Tak si udřeme kousek, uděláme z ní takového hada. Tak máme takové. Pouvádíme. Tak, pak to strčíme do toho na toho tiskáku. Vezmeme si pohár. Tak, dáme si to takhle. A teď si to dáme takhle. Tak. Pouštíme. Životní cyklus cigáry je fascinující. Ještě jako larvy se totiž navrhají na země, kde stráví neuvěřitelných 17 let. Cože? Změny v našem ekosystému by však mohly celou cikáru vyrušit. Proto musíme dávat pozor na společnosti, které znečišťují přírodu. Nemám snad pravdu, šegy a skůby. Víte, že ty babičiny kousky přírody vyrábí největší znečišťovatel v křišťálové zátoce? A každým kouskem, který sníte, stroj do oporu Pěrky jsou strašně dobré. Ano, chcete jeden? Ani nevím, proč jsem vás vlastně pustil do téhle cíny. Co to tady říkáš? Zajímalo mě, jak by vypadal vycený v jedné z mých pastí. Určitě dost ošklivé. No však jo. Tak, máme hada, tak můžeme vytáhnout to, co je vevnitř. Jo, tak, sundáme to, co jsme udělali sám, dáme bokem. A jak máme tu šňůru, tak jo, takhle nás trháme na kousínečky. Tak, pak takhle. Tak, a jak to natrháme, tak to tam už jenom takhle narveme. Můžeme ti s něčím pomoct? Ne, odejděte. Kdo je ten pacient? Zadostane se destroje. Tak, co máme, tak ten zbytek, co máme teda pěstě, tak můžeme vytáhnout ven. Tak, a nám vezme tady tohle. Tak. Tu
schováme do svého kelímku Play-Doh. Tak. A dáme ji bokem na hradci. Vezmeme si světle fialovou. Budeme se dneska učit něco vyrábět modelů. Aha, tak tmavě fialovou, no. To bílé vždycky na vrchu musí zapnout, Tak. abys mohla natáčet, jo? Ještě nenatáčíš. Tak, uděláme si takovouhle kuličku. Tak, pak si urveme půl kousek a dáme ji do toho k té světle fialové. Ale ty to máš velké. Takže to dáme takhle dál. A ono to bude všecko vidět. Tak, a stačí tam jenom taková troška. Tu pak uhora u to. Já budu za chvilku vysávat, jo? Tak to vypnete, jak to tam nemáte ten hluk, jo? Tak, takhle to uděláte. Tak. Tak. Můžeme začít. Schováme světlo fialovou a dáme ji na tmavě fialovou. Vezmeme si růžovou, světle růžovou, samozřejmě, žádnou. A nebo ne, světle růžovou ne, ale tmavě růžovou. Tak, dvě tmavě růžové. Jedna je tmavší, jedna je trošku tmavá. Tak, vytáhneme ji. To se ještě nepoužila. Tak, a dáme ji do Nejku, toho. to se ještě nepoužila. No, tak to použij. Použila. Ne. Ne. Tak, Tak dobré zatím, jo? tak. A dáme ji na tu světle fialovou. Věci. Tak, schováme ji do svého kelímku a vezmeme si tu světlejší fialovou. Krokodýla. Tak. A dáme ji na světle fialovou. Vezmeme si tu Krokodýla. světlejší, tady tuhle. Ano, vezmeme si krokodýla. To je play, taky jdou. Play, jdou. A vidíte? Tak, a dáme ji tam. Tak, ne, tak tu už ne. Tak, tu už ne teda. Tak. Nebo jo, ale už jen fakt trošičku. Musíme si to rozválet. Tak, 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 tak. A můžeme jí to. A můžeme jí schovat. A dát ji na tu naši fialovou. Tak. Tak, teď si vezmeme tady takovou nabíračku. Tak, dáme bokem ten náš kornout. Tak, a to bude jahůdka, takže to bude červený kopeček. Tak, jo, ona se ještě nepoužila. Tak, vezmeme ji. Tak, máme červenou v tom. Tam dáme to. Nyní udělám uši, oči. Uši to má. Oči, pusu a
Nic. Tak, Ozdobíme teď ho ho. tam dáme. No, do kocku tkráte vlka. No, kocku, co tkráte vlka. Která používá mě, no ani já nevím na co. Že chce jídlo nebo ne. Tak já se jenom chodím, ne. To je Garfield, jmenuje se ještě Garfield a mám to. Garfielde, Matej! A má to i Halina, který poslouchá Garfielda. Tak, Matej! No, tak to dopadlo tak. A máme takový kordoutek. Tak. A to je pro dnešek všechno. Tak. Nasledanou u příštího videa. U příštího videa, děcka. Nasledanou.